Co na to? Bylo to... Kapotu! Dělej, bylo to vylítlo víc, normálně, tam se rozhodalo. Já mu ten hůrku vytíč. No, tak nic. Já jsem toho byl jako bouchlo, ty vole, čum. Hej, ještě to mám nalepený. Co se stalo? Nic, já jsem tam přiběhl, jak to zrovna bouchlo, víš co? Jo, ale... já to teď něco s foťákem. Aha. Na kolikátku to bylo? 2 a 1. Ty králo. Jo, mě to ulož, ty vole. Jak modelína. Jazyku? Ten horní mám zmáčknout, ne? Normálně. Ta voda, vole. No, vylítla, no. Hej. Ona vylítla ta zátka. No. Proti tomu. Vole, je v píči těsnění, nebo něco, je to bylo, jak to bylo to, tak vlítla, vole, víc ten tlak do vody a vylítlo, vole, to, víš co, proti tomu, protimrazový, vole, víčko. Hej. Koho to může zmáčknout, aby se to uložilo? Ale já mám může, já si No, tak já to teda vypnu, no. Ale na Facebook, no ty pičo. Nedám sdílet, to jsi